Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s pirátským Pixel Piracy. My tady hledáme nějaké město, kde by se dalo něco koupit, protože minule jsme vůbec nic nesehnali, to byla katastrofa. A narazili jsme na nějaký ostrov zase plný zvířátek. Tady truhla, ústřice, tady dost věcí, ale mně se to nechce zabíjet. Mně se ty zvířátka nechce zabíjet a já samozřejmě už po 150. miliontý povídám, že se potřebuju naučit, jak ty zvířátka ochočovat. Stále se tak nestalo a nevím skutečně, kdy se tak stane. Takže uvidíme. Třeba snad někdy brzy. Třeba u jubilejní 20. epizody bych se mohl naučit, jak na to. Ale nic neslibuju samozřejmě, jako vždycky. Zase morálka, tyjo, těžce špatná, jídlo trošku klesá. Jo, vidíte to, hoši, mohli byste chytat teďka, jako zase, chvilku. Myslím, že ryby nám docházejí, co? Tak šup, jdeme na to. Chytejte. Třeba zase nějaký rybičky, moc jich nemáme. No. Jasně, zautočit. Horké, běž střílet. Wow, těch je tady docela dost a jsou docela silný. To bude zajímavý. A mají zvířátka, sakryš. Horké, ty... Běž střílet. Kam jdeš? Proč bereš ten bobek? On na ně jde střílet s bobkem. Co dělá? Vyhoď ten bobek. To je idiot. A ještě se netrefí. Tahle hra mě začíná dovádět k šílenství chvílema. Co směl? Sekeru směl. 1674, že jo. A Ike měl to kladivo obrovský. Tak. Pojďte! Šmejt, ty bláho, to je hrozný. Ještě jim zaplatím morálku. Ale oni jdou na mě. Tak pojď. Poperem se na tom, no. Wow, ono jich je docela dost, ale. Ty bláho, střílej, to je přestřelka. To je hrozný masakr. Kapitán to schytává těžce. Wow. Elixír, krabí maso, kokos. A už je zase v klidu. A kdo to ještě schytává? Brian v pohodě. Všichni jsou tak nějak v pohodě. Horké, on furt sbírá bobky, to je neuvěřitelný. Tam se bojuje, tam jsou těžký boje a on prostě leze do podpalubí a sbírá bobky. To nechápu. To je k ničemu pak ale. Proč? Může mi někdo říct proč? Já se vás ptám proč, ale vy to nevíte samozřejmě, ale ty těla jsou tady v podpalubí a on je v klidu vyháže. Jo? Prostě nemusí jít nahoru nic. Ale bobky, on ten bobek musí vzít, jít nahoru úplně na kraj a vyhodit ho. Proč to nemůže vyházet tady rovnou? To je nesmysl. Rage, ty bláho. Rage, strašný rage. Opravdu mě to teďka nějak začíná vytáčet některé ty věci v té hře. Hele, talent knížka, super. Další, paráda. To je krásný. Dělej, znič to. Co to je? Nic. Dobrý. To je všechno, že jo? Tak jdeme. Horké, neštvi mě, pamatuj, co si... No, přesně tak, mrtví žádný příběhy neříkají, ale... pamatuj si, co se stalo Lolitě, jo? Když jsem si myslel, že nedělá to, co má. Tak, to si pamatuj. Plunder. Bum. Všechny zvířátka se potopila. Všechny zvířátka jsou na dně. Tak, dobrý, Deadman, ale město, super,
Ne, no, já jsem chtěl stejně jim dát ty pruty zase takhle. Ajkovi, to je jedna věc. A pak jsem se chtěl podívat. Adrian Medov nic neumí. Co jsem to získal za ty? Doktor Aura, Sailing, Toilets tady. Aha, takže se naučí, jak kadit pořádně. Dobře, to se hodí samozřejmě. Sailing, Better Sail Speed, proč ne? Doktor Aura, tak Adrian Medov bude, z Adriana bude. Hele, má map Everness, tak by mohl mít Sailing a mohl by mít i Doktor Aura. Dobrý. Akorát nevím, jako kdo nejvíc kadí, no. Kapitán by nemusel třeba kadit, že jo, když je teda jako kuchař, tak jo. Tak, máme teda doktorskou auru teďka zase konečně, tak se nám budou léčit hoši. Tady jsou nějaký ryby v tom, nejsou v tom žádný ryby, že jo. Food, dáme do toho zase ryby nějaký, world map a jedeme do toho města. Tak. Dobrý, tak to bylo zase něco. To bylo zase něco s tím horkem. Střílet to neumí, nebojuje to, bobky to háže úplně špatně. To je hrozný tohle. Hrozný, fakt příšerný. Potřebuju nový lidi do posádky. A potřebuju střelce z kanónu a potřebuju uklízeče. Co tady je? Tři ústřice. Hlavně, ať tady jde nakupovat. Jestli tady nepůjde nakupovat, tak je to úplně zbytečný. To nebudu jako muset hrát vůbec. Že nic nenakoupím, že jo? Kde je kapitán? Tady chytejte ryby, chytejte si. Tady stejně není žádná taverna. Třeba ještě město s tavernou objevit, no. Hudba nehraje ani. Super. Můžeme nakupovat. Je tady nějaký úžasný zbraně. Veronika pistol. To je 1920 za Veroniku pistol. To se zblázil, ne? Rapíra prodáme, rock prodáme, flintlock pistol. Hammer prodáme, longsword prodáme. Tak, jdeme si nám koupit ty talenty. To je nový hlas, to je dobrý. Tak, co pak máme? Perry Basics, zajímavé. Light Steps, Sniper Shot, OK, Cannon Mastery, to jsem chtěl, Baby Oil, aha, tak to je nic, Combat Evasion, Generate Attacks, to je zajímavé, Ship Repair, tyčí se, to by se mohlo hodit, Sailing, my tady nemáme, hele, bandáže si nějaký koupíme, kdyby krváceli, a tady není to, ale no, tady není uklízení bobků. Mi neříkej, že to bude jenom nějaký základní městě. Cannon Mastery jsem teda koupil. Co koupíme dál? Sniper Shot třeba. Light Steps, nevím. Sailing to máme. Hawkeyes bychom mohli koupit. A Combat Focus. Čist Combat Focus, to bychom mohli koupit. A Ship Repair. To třeba můžeme nechat v zásobě. Tak, koupil jsem teda to Cannon Mastery? Koupil. Já jsem si nebyl jistý, protože všechno vyprodali a... Ale tady nějaký questík. Gerald Mouch for pooping on the tavern floor. Hledají Geralda Mouche za to, že se vykadil v hospodě na podlahu. Dobrý, tak já to udělám. A najdu toho kakáče. Tak, musíme ještě zničit tady ty ústřice, ale jediný, kdo mi pomáhá, je Clement. A jediný kámoš tady. A ještě hladový kámoš. Jak je moc hladový kámoš. Ještě to vydrží, ještě jdem zpátky na loď. No jako ještě jediný štěstí, že to není omezený tou municí, ty.
Nespadlo to do toho. No, spadlo, ale to nebylo. Z toho nic vlastně nevypadlo. Dobrý. Co ty slepice furt tady dělají za bordel? Ale hoši, zpátky na palubu. Máme pěkný bordel, tam jsou ty meče a všechny tam z ty kraviny, co tam... Dobrý, máme 12 ryb. Z toho tak půlka ani ne, tak pět jich bude připravených k jídlu, takže se běžte najíst. Kolik máme nachytaných ryb? 6, to moc není. Náboje budeme potřebovat nějaký, jaký. Do toho děla, tak. Tak máme tu, jo, máme docela dost stavebních prvků, víš. I když ono se to nezdá, protože člověk udělá jenom kus lodi a už najednou nemá nic. Tak. Jo, víte, já jsem se chtěl podívat na tu mapu s tím pokladem. Kapitáne. Co to udělalo? To nevím, co to udělalo. Aha! Aha, tady je poklad. Tak tam jedem. Jedem za pokladem. Jděte se najíst. Protože vyrážíme za pokladem. No. To bude zajímavé. To bude zajímavé, to jsem... No jo, ale počkat, nemám já mít nějaký jakože kopání. Tam, nebylo tam náhodou do háje něco jakože... Běžte se najíst, ne? Blbouni. To máte za placíno. Jedeme za pokladem. World map. Šup, poklad. To je ostrov 5, sakra, to je level 5. To nevím, jestli zvládneme. To nevím, jestli zvládneme. Na 5 jsme ještě nebyli. Jedí, kapitán vaří, tihle dva chytaj, paráda. Tak, ty knížky. Ty máš jenom fishing a basic attack. Ty by ses mohl učit třeba ship repair. Brian by mohl opravovat i loď. Co? Dobře. A kdo má největší... Proč je takto? Proč je do prkínka horké? Proč má tak snížený ty? Tvoje, proč to má tak snížený? Kdo má největší crit? 7, 10. Proč to má zase tak snížený? Možná z hladu? Že by to snižoval hlad? Že jsou hladoví, tak to mají tak nízký? Dobře. On má obrovský kryt. Takže mu dáme... Aikovi... Critical strike deal more damage. To dává smysl, protože když má velkou šanci na kryt, tak má častěji a talent to zařídí, že bude dávat ještě větší damage s tím critical strikem. A Clementovi bychom mohli dát třeba combat focus. Tak. Cannon mastery, komu dáme cannon mastery? To vůbec netuším, komu dáme cannon mastery. Tady prostě takový nikdo není. Možná Clementovi dáme cannon mastery. Tak, a kdo má... Jo, oni to mají všichni úplně nějaký extra snížení. Jo, protože mají fakt velký hlad, ale... A proč mají tak velký hlad, sakra? Teď jedí tam přece, teď tam jedí. A komu dám ještě to? Co tady máme ještě? Máme tady sniper shot. Takže větší dosah nebo větší na delší vzdálenost vystřelí. Pistolí. Takže potřebuji někoho s vysokým dexterity. To má úplně na nule, tyjo. Kapitán 4, 5 má... Počkej, sniper shot, já jsem mu dal sniper shot. Já mám dvakrát sniper shot. Ale ten
Mají na 3 Brian. Tak to dáme Brianovi. Tak. Můžete se najíst, doši. No oni jedí, že jo. Tady to bude zajímavý, tady to bude hodně zajímavý. Sakra. Tady je, to je ten poklad, ne, tady. To nevím, jestli dáme. Oni hlavně nejsou vůbec nalezený. Kolik máme ryb? Oni chytaj, ale nic nechytaj. Jak je to možný? Oni furt... Ne, já jsem ho zrušil, já jsem... já tam teď ty ryby ne... Do prčic. Wow. Totálně mimo. Jdeme. Já jsem jim sebral ty ryby, to je hrozný. Najedli se aspoň všichni? Jo, všichni se najedli, super. Ty bláho, to málem dopadlo hodně špatně. Ty jsi měl tuhle sekeru a Ike měl to mega kladivo. Jdeme na ně. To je blueberry bush. Spiky bush tady není, super. Co dělám s tím pokladem? Hele, vrať se zpátky, ať bojujeme pohromadě. A všichni zautočte na jednoho. Tady by měly být ty příkazy na to útočení, sakryš. Hezky si to rozdělíme, tady teďka budeme muset být trošku... Co to je tohle? To skoro by feel lethargic and bit weak. Sakra, cítí se v letargii a jsou trošku slabí. Jenom doufám, že jsem jim teda nezadal útok na ten pitomej keř. No, tak to napravíme, tady to takhle nějak rozdělíme. Kam jdeš ty? Zautočte. Musíme se zaměřit na ty slabší a ty dorazit. A pak vlastně začít útočit na ty silnější. Kam jdeš zase? Clemente. Demente. Kapitán tady bojuje zuby nechty, to je hrozný, běž mu pomoct. Tak, super. Teďka zautočte na tohle parchanta. To je krab. Tak, no, zautočte na toho parchanta. My jsme to vyhráli. Aha. Já, tak to bylo super. Jdeme. Co se stalo? Výborně, máme obnovenou morálku. Ono se to vlastně píše tady vpravo. Si to nikdy nějak moc nevšim. Jo, vlastně Campfire dělá morálku, no to je jasný. Už jsme se to přece naučili jednou. Hele, tady... Dobře, tak to dělá tohle. Ale... Já potřebuju... Jakoby shovel to dig, no, já potřebuju... Jakže nemůžeš kopat se svýma rukama holejma? Teď můžeš, ne? Sakra, teď je to písek. Proč bys nemohl kopat? Hrabat. Nemáme lopatu, ale vůbec nevím, kde mám vzít lopatu. Sakra, žádný škeble ústřičný. Zabíjením ústřic se mu zlepšilo toalet tady. To je dobrý. No nic, hele, jdeme zpátky. Tady jsme to vymlátili, poklad teda nenajdeme, protože nemáme tu pitomou lopatu, no. Já jsem mu měl dát tu rychlost, aby chodil rychlejc. To by bylo dobrý. By se mu fakt hodilo. Takhle on chodí docela pomalu, kdo to je vůbec? Ike, co? Ajku, rychle, pohni, čekáme jenom na tebe. Tak. Jsme všichni na palubě, paráda, můžeme si konečně zase
položit ten sud, kam ho dáme? Dáme ho sem, ať nechodí úplně dolů, co? Nebo ho dáme sem, sem ho dáme. Tu spodní palubu, ta je tak přesraná, že ji nebudeme asi používat ani. Hele, nic tam není, no, to je prostě krásný, tam žádná ryba tam není, ale jsou tady ryby. No, já na to nemůžu klikat pravým totiž, to je ono, já na to klikám pravým furt. A nevím proč, tak, na to nemusím klikat pravým vůbec. Dobrý, dáme jim teda zase nějaký ty pruty, aby mohli zase chytat rybičky a jsme přišli, Ajka tady. A myslím, že to bude pro tuhle epizodu všechno, takže já vám zase moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video, tady máme teda fakt hodně pirátských setkání, ale jsou na level 5, tak to by mohlo být docela drsný, i když jako... Pětky ostrovy jsou, nebo jako vůbec obecně ostrovy jsou těžší a to jsme zvládli pětku, tak tohle by mohlo být lepší, ale zase můžou mít dělo, že jo, nějaký. Tak by na nás mohli utočit dělem. No, uvidíme. Každopádně, kde máme vůbec ten quest? Každopádně, já vám moc děkuju za pozornost. Sakryš. Díky, že jste sledovali tohle video. No a my se zase uvidíme někdy příště, ať už u pirátského Pixel Piracy, nebo u nějaké jiné hry. Tak čau. I'm not going to do that.